Dělení číslem 4, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte podíly, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvěte žlutě. Tak k tomu se dostaneme za chvíli. Teď se podíváme na první řádek v prvním sloupečku. Které číslo musím vynásobit čtyřmi, abych dostal výsledek 4? Čili vynásobit tomuhle říkáme součin výsledek násobení. Tak, když mám problém v násobení, pomůže mě kamarád dělení. A pomůže mi tak, že to vydělím takhle zezadu. 4 děleno 4, výsledek dělení je podíl, rovná se 4 děleno 4, rovná se 1, a teď ten podíl takhle dám sem do toho násobení a mám zjištěno. Jedničku vynásobím čtyřmi a dostanu výsledek čtyři, druhý řádek. Které číslo vynásobím čtyřmi a výsledek se bude rovnat 8? Pomůže mi dělení. 8 děleno čtyřmi rovná se 2, protože 2 krát 4 rovná se 8. Tak něco z druhého sloupečku které číslo vynásobím čtyřmi a výsledek je 24. 24 děleno čtyřmi rovná se 6, protože 6 krát 4 rovná se 24. Tak a tady mě pomůže dělení 28 děleno čtyřmi rovná se 7, protože 7 krát 4 rovná se 28. Rozumíte tomu principu? Tak já si myslím, že ano. A ještě tady máme druhou část. Podíly. No, podíly. Co to jsou podíly? No, podíly to jsou výsledky dělení. Takže pozor, vymalovávat žlutě budete pouze v těchto dvou sloupečcích výsledcích dělení, které jsou větší než čtyři. Takže to musí být větší než čtyři. A zároveň menší než 10 vybarvěte žlutě. Takže co, je, co tam patří? Patří tam 5, 6, 7, 8, 9. Tak z toho, co já mám vypočítaných, tak by tam patřily pouze tyhle. Je to tak? Ano, je to tak, patří tam ještě nějaké další, to vy dopočítáte. Tak pokud rozumíte, dejte se do práce a pamatujte si, že násobení pomůže dělení, když má problém a Dojdeme k tomu, že někdy i dělení pomůže násobení, když má problém.